Čus lidi, já vás vítám u třetího let's play nebo videa, je to jedno, z Epic Wars Saga. A to je asi tak, hele. No tak se koukne, co tady to 200. Já chci 1000 diamantů. Žijí ve Village. Town Temple. 1000. Oh, skeleton archer. Monster lava, monster lava. Tady Earth Temple. Jenom 2, jo. Jo, vlastně. No, tak uvidíme ještě raz. Koukal, ale teďka děláme pauzu. Jsem tu zpět, pardon, se omlouvám za... jak se tomu říká, no. Jak se tomu říká? Lows win. Level 6. 3krát. Tak jdem na questy. Zkusíte to. Co to za pavouk? To není pavouk, ale vypadá. Katapult, jak to, že jsi tak silný. No. To zkusíme. Uteč. Podpora. Deflect. Jak takhle, jo? No, to se na mě odstalo. Jak toto mohli schválit? Tak to ne, kámo. Já taky. Šup. Takhle, možná jsou další tady ty šupiny. Cože? Jaký dobrý zásah. Pardon lidi, že jsem nemluvila, jsem trochu přemýšlel, co dát. Ach jo, tu něco nebere. Jo. Už jsem lehkou posilovou. Jo, na to máme 10 minut, jasně.
do něj, nahoru. Víc nahoru. Pěkně. Roboček Mike. Roboček MK. Přišlu malou posilu. Sek, malá posilu. Footman France, jasný. Lidi. Pojďte. Na něj. Rychle. No. Ne, jak to, že na mě střílej, to není fér. Tak ty koloidové v podstatě jsou fakt nejvíc silný. No, nejvíc silný. Nejvíc OP. Posilu, rychle. Ne, to mě ne. Do těch malých. Feel good. Dino/combo. Chytře, ale ne jako já. Combo. Dino. Pak já mám. No. Se musí je trefit do tady toho jednoho. Proto. Katapulty ani už. Tak jo, pošlu sem lehký posily, sekneme. Ty 3 dej to jenom trochu. Tak to bolí mě strašně zkoumat teďka, no. Chci se pohybovat do zádu, jak je, ani musí já to střelat. Fakt, ty lučišnice jsou strašně silný. Já si předem omlouvám, že nemluvím, protože já se na to soustředím a chci, aby prostě jsem to vyhrál. Ale nevím, možná to dá. 48 vajáčků. Bum, pra. 56. Ne, tak to je v pohodě. Chci víc. První fronta, útok znova. Dino/combo. Jej. To má každý hra. Na mě nemá. I když ty katapulty jsou hodně silný. No, takže začnu mluvit a začnu
začnu na marketu. Samé vyplňte. Dobrá zbraň. Já možná zkovenuji voják. Ale ten je to špatný. Tady kamenný troll je vlastně v Monster Labu. Já to nechápu. To já se, až budu mít všechny tady ty, tak ho můžeme udělat, ale nevím. Totem. To je zajímavé. No, uvidíme. Ale já asi na příště seženu peníze, zkusím a zkusím asi vytočit něco. 510 000, to není co moc, ale tak jako zase, já jsem malej level. Až budu level třeba 20, tak to pro mě bude lepší, ale tak. Teď to by asi bylo zatím všechno, tak zatím